Když se dým zbelenidla rozplynul, díky chladnému větru, čekal jsem na příchod obránců Kisleva. Skutečně, když prchali poslední norskanští útočníci, tak se do lesa vrhnula kislevská jízda s cílem zlikvidovat každého Norskana, na kterého narazí. Těsně nad hlavou se mi zabodl do stromu šíp. Plně jsem se soustředil a vydal jsem jediné mocné zařvání. V kislevském jazyku jsem zařval: Přítel! V ten okamžik se skočilo několik jezdců. Kopí na mě mířila a dle jejich zbrojí jsem usoudil, že nejsou z mojí pevnosti. Rána štítem do mého čela mě složila. Když jsem se probral v celé uvnitř pevnosti, můj zrak si všiml vědra s vodou, miskou s jídlem a džbánku s nápojem. Stráže si všimli toho, že jsem se probral a odešli pro velitele pevnosti. Ten se omluvil za nepříjemnosti. Dle toho, co říkal, opravdu vojáci nebyli z pevnosti. Navíc jsem zjistil informaci o úprku hordy zpět do Norsky. Sakra! Skjon krvavý mi takhle uteče. Musím odsud. Musím pomstít svojí ves a rodinu. Zařeval jsem, až se kislevský velitel lekl. Dal mi malý měšec mincí, ať za to nakoupím zásoby dle vlastního uvážení. Tyhle peníze jsem si vydělal během boje a teď mi poslouží k mojí pomstě. Po opuštění cely jsem nakoupil dost jídla, brousek na sekiru, křesadlo, olej na udržování zbroje a další potřebné věci. S jedním z velitelů v táboře jsem probral cestu, kudy se musím vydat, a dostal jsem slib, že pokud zlikviduji několik malých kmenů na hranicích, tak dostanu půdu na jihu Kislevy. Tyhle kmeny patří do kmenového svazu, kterému velí Skjorn. Cílem bylo zničit jeho armádě průzkum. To, co se povedlo odrazit Kislevanům u pevnosti, byl pouze předvoj vedený Rotwulfem. Vydal jsem se tedy dál na sever. Les postupně řídl a v těch krajích zima ještě zdaleka neustupovala. V dálce jsem zaslechl vlky, ale oheň jsem rozdělat nemohl, jinak bych na sebe nalákal nepřátele. Moje nemožnost ohřát si jídlo a postupné chladnutí mi ubíralo sil. To se vlci rozhodli využít a napadli mě. Počkali si, až budu unaven, a obklíčili mě. První vlk, který skočil na má záda, zemřel až poté, co se mi zakousl krvavě do řady. O jeho zabití se postarala moje dýka. Předtím jsem musel zabít jeho druha sekirou, jenž skočil přede mě, aby upoutal moji pozornost. Děkoval jsem, že je mráz a moje krev teče pomalu. Nemuselo mě tedy zdržovat ovazování rány. Zbytek smečky mě odplíčil a rozhodl se mě unavit falešnými útoky. Na malý okamžik jsem zavřel oči a vzpomněl jsem si na mrtvé a svoji cestu za pomstou. Vztek mi rozhýbal z touhle údy a zařval jsem jako stělesněná pomsta, až se vlci lekli. A jednoho skolila moje sekra. Zbytek utekl jako spráskaní psy. Děkoval jsem osudu za útok vlků. Jejich těla mě zakryla a ohřála, tedy po ovázání rány. Z kůží sešitými jejich šlachami jsem si vyrobil plášť. Maso jsem sundal dolů z kostí. Dal jsem ho do vaku z kůží a přidal led, co jsem nasekal. Cesta pokračovala dál k vrcholkům na horizontu. Následující den ráno mě uvítala velká zima. Tak velká, že jsem jí svojí domovině ještě nezažil. Vítr si hvízdal po zmrzlých skalách a pláních, což mi stěžovalo orientaci v bílém příkrovu. Kouř prostě zmizel, ale naštěstí nesněžilo. Po včerejším boji s vlky jsem to uvítal. Maso se mi neskazilo a po paměti jsem zamířil odhadovaným směrem za ohněm. Když jsem se po půlni dostal ke skalám, bylo mi to jasné. Stál jsem nedaleko místa, kde by měli mít předsunutou hlídku. Naštěstí, sněžení mě zakrývalo před zraky severanů, mých hodně vzdálených příbuzných. Na severu jsme totiž všichni jedna velká a příbuzná rodina. Občas naředěná o otrokyně z jihu. Ale všechny tyhle otrokyně zde byly, aby rozšířily naše řady válečníků svými lůny. Než jsem stačil zaslechnout, co se v mém okolí děje, sekla by těsně nad hlavou do přilby sekira, která mi přilbu srazila. Měl jsem mít přilbu uvázanou, ale to jsem chtěl udělat až před bojem. Moje chyba.
Stanul proti mě bojovník s kalným zrakem. Zařval jsem, abych ho poděsil. Hrrrr! Skrývat se už nemělo smysl. Díky kalnému zraku patrně lépe viděli v těžkém sněžení. Naše sekiry se srazily topory ve vzduchu a vousatý muž, starý asi 40 zim, na mě dýchl smrdutým dechem a odkopl mě zpět na skály. Kůže vlků na mém plášti utlumil náraz, ale on bez ohledu na ostrost kamenů skočil za mnou. A neštěstí pro něj se hladově do jeho nohy zakousla moje dýka, avšak jeho reakce téměř nebyla znát. Vlastně dýku zaznamenal až ve chvilce, kdy zkusil ke mně dojít a zabodnutá dýka držela ve zmrzlé půdě. Naštvaný starý válečník se nachystal na další úder svojí sekirou. To však už nestačil. Když se chystal na velkou ránu, uprostřed jeho nápřahu mu roztěla hlavu moje sekira. Jeho už upuštěná zbraň dopadla kousek vedle mě. Smrduté tělo jsem nechal ležet, ale ve střehu jsem už pochopitelně musel být. Netrvalo dlouho a rozeznělo se troubení na roh. První tábor byl na nohou. Normálně bych si pomaloval tělo pomocí krve zabitého nepřítele. Tento však tak strašně páchl, že jsem si netroufl tak učinit, abych nedostal nějakou nemoc a neoslabil se, než dostanu Skjorna do boje se mnou a vykonám svoji strašlivou pomstu. Nechtěl jsem vynechat jedinou možnost, abych jej vyprovokoval k boji. Vylezl jsem blíže k jejich táboru a už mě nebavilo čekat. Hej! Pobřežní vlk na vás už čeká! Pojďte vy smrduté pytlé hnoje! Nebojte se, že ne! Odpovědí na můj handlivý posměšek byla skupina asi před chvílí probuzených válečníků za štíty a sekirami. Vyrazili mi vstříc. Jen vás pár? Zbytek je bez kulí a bojí se mě. Až vás zabijou, pojím z vašich těl a sprzním je. Tento psychologický trik účinkuje na většinu nepřátel a muži norsky jej často používají. V mých očích planul plamen pomsty. Když to první z válečníků spatřil, měl mě za šílence a zastavil se. Stejně tak i jeho druzi. Možná si pomyslel, že můj výkřik na zastrašení byl pravdivý. Nebyl čas čekat a tak jsem vyrazil a zařval. A jde se na to, ať je to pořádný boj. Mladíci se nachystali k obraně a zapřeli štíty o sebe. Stará známá věc. Nečekali ode mě asi zkušenost z bitev. Spletli se. Moje sekera se zahákla o krajní štít a vyrvala jej z rukou obránce. Po pár vteřinách zjistili, že jsou skoprnění strachem. Využil jsem tedy jejich neskušenosti a zbrklosti. Moje dýka pod mírným úhlem obsala oblouk do hrudí muže na druhé straně jejich formace. Jejich rozptýlení jsem využil. Sekira se hladově zakousla do ramene muže bez štítu. Muž s dýkou v hrudi padl jako pytel ze dřevem. Dýku mu vyrvali. Tím ale spustili proud krve, který barvil skálu i ze sněhem. Věděl jsem, že to bude díky teplé krvi jejich druha klouzat. Moje sekira vyrvaná z ramena soupeře silou tak mocnou, že takovýto úder se mi ještě nepovedl. Přerazila štít a oba zbývající dostala na kluskou půdu. Muž napravo zakopl o tělo druha, ze kterého před chvílí vytáhli dýku. Díky kluské směsi krve a sněhu upadl. Druhý, co přišel o štít, měl evidentně zlomenou ruku. Nahlas jsem se rozesmál, jen abych mu setnul hlavu. Mrtvý, ležící v krvi druhá, se klepal a pokálil se. Norská! Není místo pro zbabělce a slabochy! Také jsem jej stěl. Stejně tak zbylé padlé soupeře a jejich hlavy si přivázal k sekíře. Sebral svoji dýku, jen abych se vydal dále do kopce, kde ležel nepřátelský tábor. Zavil jsem jako divoké zvíře. Pobřežní vlk si pro vás jde. Nastalo bubnování a troubení rohů v táboře nade mnou. Dorazil jsem k malé palisádě okolo tábora. Odřízl hlavy ze sekiry a hodil je za opevnění. Okamžitě vyběhli dva válečníci s kopím. Využil jsem lsti a pokryl svůj vlčí plášť sněhem, abych nebyl viděn. Prošli kolem mě, jako bych byl jen hromada sněhu. Když jsem vstal, jejich hon na útočníka v tu chvíli ustal a pohlédli na mě. V očích u nich byla nefalšovaná hrůza. Než stačili zareagovat, byl ten napravo bez hlavy. A druhý, když otáčel zbraň na mě, tak dostal sekirou mezi oči. Musel jsem se zapřít nohou o jeho rameno, aby moje zbraň mohla ven. Mozek mrtvého
spadl se šplouknutím na sněhem pokryté kamení. Můj moment překvapení pominul. A žena se sekáčkem v ruce, za strašlivého ječení, se na mě vydala vstříc, aby koupila čas prchajícím nepřátelům, kteří věřili, že jsem přízrak, existující mimo čas a prostor. Snad některý druh démona, ale k tomu jsem měl hodně daleko. Nikdo nečekal, že jeden muž se vydá vstříc celé armádě Skjorna Krvavého s cílem ho zabít. Po rychlém seku její život vyhasl přímo ústupu do tábora. Zbytek osazenstva tábora uprchl a hledal přístřežků a zanechaných věcí typuji, že utekli 3 až 4 muži nebo ženy. Více duší zde nebylo. Převázal jsem si ránu od vlků, upekl jejich maso na ohni a v klidu pojedl, abych načerpal síly. Nejraději bych se i prospal, ale to zde nešlo. Věděl jsem, že to by byl můj poslední spánek. Po občerstvení a zařátí jsem prohledal věci, co tu nepřítel zanechal. Neváhal jsem a doplnil si ochranu nátepníky a náholnice. Ty spolu se 2 vracími sekirami a několika oštěpy skvěle doplnili můj arzenál pomsty. Ještě jsem doplnil vodu. Je pravda, že jsem už chtěl odejít z toho prokletého místa. Co jsem tedy nemohl využít, bylo mými rukami zničeno. Náhle se moje mysl upnula k ničení. A došlo mi, že nejsem o moc lepší než Skjorn. Tato myšlenka byla ale vypuzena tím, že já si jdu pro pomstu. On šel jen pro masakr a potěšení těch zvrácených bohů. Mé rozjímání na činy jsem ukončil zapálením věcí. V tu chvíli jsem z dálky zaslechl zvuk rohů. Nastal pro mě čas přemýšlení. Zda uprchnout do hor a schovat se, či se postavit nepřátelským silám zde, na opevněném kusu skály. Obě 2 možnosti měly své výhody, ale i nevýhody. Oči jsem zavřel, abych promyslel lest, která předčí úsudek nepřátel. Vytrhl jsem z ohně několik větví dlouhých tak, aby držely přístřežky. Zabodlé k hradbě a mrtvé nepřátele uvázal k nim. Dokonce těm bez hlavy jsem pomocí větve hlavu přidělal, ať už šlo o jejich, nebo ne. Takto tam stálo 6 válečníků hradby a ještě jsem bránu zavřel a udělal narychlo barikádu. Pak nebyl čas čekat. Po chvilce jsem zaslechl hlasy blížících se nepřátel. Vyšplhal jsem tedy na skálu nad opevněním a vzal sebou všechno, co šlo hodit na nepřátele pode mnou. Věděl jsem, že se téměř jistě jedná o osádku druhého tábora. Netrvalo dlouho a pod mojí pozicí nastal řev. To se vyřítil předvoj posil, který čítal 6 mužů. Tíhle zvyku začali boj proti linii nepřátel v rohem oštěpů. Ty se však zabodly do mrtvých těl chytře nachystaných jako falešné cíle. Ty se ani nehly a na řev útočníků nereagovali. Útočníci pomalu šli k hradbě a sledovali ony podivné obránce. Jakmile se první dotkli, dal jsem se do akce. Rychle jsem vrhl několik oštěpů, co byly nachystány u mých nohou. Oštěpy zabili 2 útočníky a 3 zranili. Pak mi došli. Poslední se snažil druhům pomoci. Na střední vzdálenost jsem jej zabil vrací sekerou a zbytek pobyl jako prasata na jatkách. Sebral jsem všechny vrací zbraně v dosahu a opět se vydal na svoji pozici. Po pár chvílích, co jsem ulehl, dorazila pod mojí pozici hlavní část nepřátelských sil. 10 mužů s kopím a vedle muž ve věku mladíka. V skutku neobvyklé. Mladík hledal na mrtvá těla svých válečníků z předboje a i na falešné obránce. Zařval, že se jedná o past a ať jsou všichni ve střehu. Nevydržel jsem to a vší silou jsem vrhl loště, který však on za letu srazil mečem. Pohledl mým směrem a zařval. Tam je! Zabijte toho hajzla! Joži postupovali spořádaně u sebe a kryli se vzájemně štíty. Sem tam jsem si s nimi vyměnil oštěp, ale byla jasná jedna věc. A tou bylo, že musím utéci. Dolů k nim to nešlo. Skály po obou stranách byly příliš prudké, takže jediná cesta byla směrem vzhůru. Plhal jsem vzhůru po věčně zmrzlém sněhu a ledu, který se zde nejspíše ukládal nespočet zim. Čupal mi v rukách. Tu a tam kolem mě prosvištěl oštěp. Válečníci mě následovali. Doufal jsem v to, že nahoře najdou prostor pro zřízení obranné pozice. Zaslechl jsem, jak nepřátelé za mnou šplhají
a mladík od někud ze zdola řve příkazy. Na neštěstí, ať jsem šplhal jak jsem chtěl, tak rovná plocha přede mnou nebyla a jen jsem se více propadal do tloustnoucí masy sněhu. Díky tomu tu a tam se pohnula některá závěť. Náhle mi v hlavě sepnulo a přestal jsem tak rychle šplhat. Snažil jsem se relativně úspěšně postavit a ohlédl se, opírajíc se o svoji sekiru. Nepřátelé šplhali asi 6 metrů za mnou. A i u nich se tu a tam pod jejich váhou pohnula nějaká malá závěť. Já jsem hněv. Já jsem poslední pobřežní vlk. Jsem Skjornova zouba a vaše smrt. Zařval jsem z plných plic a s pomocí několika úderů sekery se mi povedlo spustit lavinu, která muže šplhající v mých stopách smetla jako obtížný hmyz do skal na boku kopce, na který jsem šplhal. Strašlivá a nečestná byla jejich smrt. Ale je čestné v přesile bojovat proti jednomu muži, který si jde pro spravedlivou pomstu. Hněv mě donutil se běhnout kopec jako smyslu zbavení a ukončit život 2 válečníků, kteří stáli mezi mnou a mladíkem. Ten na mě pohlédl a zatroubil na roh, aby přivolal další válečníky. Víš, kdo já jsem, ty debilní kreténe? Víš, kdo kurva jsem? Řval na mě mladík a já šel s nachystanou sekirou vstříc. Vím, jsi mrtvola, co stojí mezi mnou a mojí pomstou. To se pleteš, ty podělanej kreténe. Jsem Wotan, plamen pobřeží, ten, který zničil nejednu loď, vyplenil nejeden přístav a dědic kmene ledních medvědů. Stejně jako slavný Skjorn krvavý. Zařval a rozesmál se. Na Skjorna seru, čiju na hrob jeho předků a seru na celý jeho rod. Zařval jsem na něj, ať do jeho srdce zasejí strach. Ty kreténe, jsem jeho syn Wotan. Sáhni na mě a můj otec tě rozjebe na sračky. Řev mladíka mi vykouzlil úsměv na tváři a já se nachystal na duel. Mladík ještě jednou zatroubil na svůj roh a doufal ve včasný příchod posil. Došel jsem na 3 metry k němu. Co pak se děje, medvídku? Nikde nejsou kamarádi a budeš muset bojovat se stělesněnou pomstou. Zasmál jsem se. V ten moment se přiřítilo asi 10 lehkých válečníků jen z kopí. Mladík na mě plivl a usmál se. Zbohy štěňátko, už se asi neuvidíme. Měj se hezky. Ukázal na mě. Zapte toho debila, vy líná chátro. Vydal rozkaz a začal odcházet. Měl celou věc zavyřízenou a já se mu nedivil. Triky mi došly, vrhací sekeru jsem měl už jen jednu a navíc jsem neměl moment překvapení. Zařval jsem jako šílenec, až se kopíníci zastavili. Při boji jsem byl a řval jako cvok. Kopíníci byli sekáni v půli na kusy. Ani neměli šanci mě zranit. Byla to sebranka slabou. Z nich byl pokryt kusy těl a krví. Boj skončil stejně rychle, jako začal. Moje tělo bylo rudé krví nepřátel. Svaly mě pálily únavou z používání mojí zbraně. Mladík mezi tím opustil bojiště s cílem sehnat další síly v druhém táboře, nebo aspoň poslat vzkazy se žádostí o pomoc. Očistil jsem se a vydal jsem se v jeho stopách. Vlk stopoval medvěda. Sám jsem se v duchu zasmál. Podobný příběh mi jako malému chlapci vyprávěla babička. Příběh končil tím, že medvěd je mnoha kousanci natolik vyčerpán, že podlehne. A vlk má maso a může celý týden žrát a horovat na játrech strašlivého dravce. Přál jsem si, aby takový byl i můj příběh. Asi po 10 minutách klusu, který nezasvěcenému musel připadat komicky, z důvodu pohybu po kluském ledu a sněhu, konečně stín přede mnou stál se štítem a sekirou. Tak pojď ty jeden, Magore. Jsem Wotan, syn Skjornův. Klepl sekirou o štít a vydal řev, který nejspíše užíval v bitvě. Rozběhl jsem se a napřáhl sekiru spolu se strašlivým řevem. Já se tě nebojím, ty malý medvídě. Mladík nastavil mojí sekiře štít a ta se hladově do něj zakousla. Ten se však neroztříštil díky tetované lidské kůži, která kryla dřevo a měla tetování temných bohů. Mladík úder skoro nepocítil a to mě celkem šokovalo.
Normálně by můj mocný úder zranili zkušeného muže ve zbroji. Za krev pro boha války! Zařval mladík, jen aby jeho jednoruční sekira přetěla toporem mojí zbraně, až se dřevo rozprostlo tak mocně, že třísky mě poranily na ruce. Na neštěstí pro něj se mu jedna zabodla do oka. Se svědčením mi vytáhl a sledoval svoji vlastní krev, jen se na mě usmál. Mě nemůžeš zastavit. Jsem medvěd, ty štěně. Stýkal jsem bolestí a držel zbytek topora s kovovou částí zbraně a ustoupil jsem. A máš po hračce, štěně. Zařval mladík. Až teď jsem si všiml toho, jak má i sekiru vyzdobenou runami temných bohů. Náhle jsem cítil skutečnou výzvu. Poslední překážka k cestě za Skjornem. Nesměl jsem jej zabít, ale ani jej nechat schopným bojem. V mojí mysli se odehrálo několik scénářů. Většina končila pro mě tragicky. Vzpomněl jsem si na svoji sestru, vesnici a obecně moje drahé. To bylo palivo, co jsem potřeboval. Tak jo, teď je čas válečníků a ne medvíďat. Ustoupil jsem o 2 kroky a vrhl na něj zbytek zbraně. Já jsem mu zakousla opět do štítu a lehce ji vyvedl z pozornosti. Moje vrací sekera byla vržena chvilku na to a chtěl jsem jej zranit do ruky, aby upustil svoji zbraň. Nahnul se však tak zle, že sekera se mu zakousla do krku a rudý vodotrysk pokryl celé okolí. Nebyla naděje na získání informací o Skjornovi. Ne, sakra, ne! Začal jsem propadat bez naději. V očích mladíka pohasl život. Co se to tu do prdele děje? Zařval nově příchozí válečník s kopím v ruce v doprovodu několika válečníků podstaršího vzhledu. Vysoký, štíhlý válečník pohledl na bojiště a ze země vzal jednoruční meč jednoho z padlých soupeřů. Válečník pohlédl na zakrvácený prostor a na mrtvolu Wotana. Wotan, Válečník na mě namířil kopí. ty zrůdo, zabil si syna mého bratra. Za to zaplatíš a tvé tělo bude ležet a bez pohřbu, jako žrádlo vlku. Řekl válečník s ženštilým hlasem. Do skecání! Useknu ti koule a půjdu si pro tvýho bratra, pronesl jsem. Na co čumíte? Obkličte je a pomozte mi ho nasekat na návnadu pro ryby. Zařval a jeho doprovod mě v půlkruhu obestoupil. Muži na mě hleděli s temným pohledem odhodlání. No tak pojďte! Poslední pobřežní vlk na vás čeká! Zařval jsem a odepl svůj vlčí plášť. Ve chvíli, kdy kůže vlků dopadly do růžového sněhu bojiště, první muž zautočil jen, abych jeho paži přesekl jako chapadlo chobotnice při rybaření. Krev muže obarvila moje oblečení. Ale v tu chvíli mi to bylo jedno. A vyrval jsem mu štít z druhé paže. Padl jako podťatý strom a snažil se zabránit krvácení. Štít mi pomohl odrazit útok jeho druha se sekirou a já mu prorazil meč hlavou. Vzal jsem si ho jednoruční sekiru. Ta naštěstí neměla runy temných bohů. Do háje, všichni naraz, dělejte, nebo řeknu Skjornovi o vaší zbabělosti. Zařval válečník. Všichni tedy zautočili na nás. Úskok stranou, který jsem provedl, mi dal výhodu a já zarazil sekiru do hlavy soupeře na kraji. Zbývající 2 na mě hleděli se skutečnou bází. Tak koho se bojíte? Skjorna, co je někde zatraceně daleko? Nebo mě? Pronesl jsem a zbylí 2 staří válečníci prchli jako vyplašená kuřata. Počkejte na mě, hlupáci, jdu taky. Rozběhl se válečník za oběma muži, ale postavil jsem se mu do cesty. Ty, nikam nejdeš. Chci cestou za tvým bratrem, jinak tě budu ořezávat tak dlouho, až mi to řekneš. A začnu pěkně od čuráka, řekl jsem a pološíleně jsem se rozesmál. Hladina touhy bojovat, mojí krvi klesala. Válečník na nic nečekal a provedl výpad kopím, který mi sekl do ruky. Jeho další útok byl bytý, ale vykryl jsem jej štítem a urazil nohou hrot kopí. Válečník docel líku a bodl mi do ruky, kde jsem měl sekiru. Už mě sereš! Pronesl jsem drsně a bolest mi donutila pustit moji zbraň. Válečník tasel další díku. Fajn, jak chceš, řekl jsem a ranou štítu jsem mu díku vyrazil. Ta zapadla do rudého sněhu. Můj další útok byl mírnější. Nechtěl jsem ji zabít, ale potřeboval jsem informace. Druhý zásah ranou štítu do ruky jej donutil pustit i zbytek kopí, co mu zatím zůstal. Poklice mého štítu se mu zakousla do obličeje. Kurva! Pronesl válečník
a vyplivl několik zubů s obáčkem krve. Několik dalších ran do obličeje a válečník ztratil vědomí. Svázal jsem jej a šel nové toporo mezi částmi palisády. Musel jsem si pospíšit do druhého tábora a ten vyplenit a zabít každýho, kdo tam je.